Takže já dělám obsah na internet už od roku, dejme tomu, 2009 a toho obsahu je docela dost, vzhledem k tomu, že je to už 11 let a nebyla to vždycky hudba, byly to i tutoriály, byla to grafika, byly to videa a nechápu, jak mě můžete srovnávat s jiným člověkem, který neudělal ani 10% z toho, co já, a ještě si z toho skládat nějaký obrázek mojí osobnosti. Jakože jestli jsem dobrý nebo špatný, já prostě dělám obsah. A vytáčí mě trochu to, že jsem branej podle toho, jaký mám názory, nebo podle toho, podle čeho se já vybírám hudbu, kterou budu poslouchat, protože jsem úplně všestranný člověk, tak jako může být úplně každý. A o tom jde. Jsem pořád zařazovaný do nějaký prostě fucking skupiny lidí, který nic neznamenají. Přitom se jenom snažím. Navíc jsem prostě přišel na to, co je důležitý. Prostě lidi mají držet při sobě, ať už názorem nebo čímkoliv. Kor v hudbě, whatever. Jako když seš doma, tak si o čemkoliv myslej, co chceš a dělej se typ jakýkoliv obsahu, ale když se lidi sejdou, tak by měli držet zajedno a pomáhat se a tím prostě dostat energie, kterou můžeš vložit do něčeho, co se rozhodneš dělat, jo. Ale já se setkávám s tím, že prostě někam jdu a lidi mají svoji energii, o kterou se nedělí, vyberou si prostě, co dělají a nečekají. Prostě mají v hlavě svoji myšlenku a prostě nic pak jako nevzniká společného. A znova říkám, doma si mysli o čemkoliv, co chceš, doma si měj jakýkoliv názor, jaký chceš, ale jakmile se s někým sejdeš, tak buď prostě slušnej a slušně se snaž dělat, vole, píčovinu, na kterou se snažíš. A ono je to pak úplně jednoduchý, jakoby pro mě jsou všichni lidi svým způsobem cizí, protože vzhledem k mojí filozofii a podobně, prostě se jako s každým člověkem zacházím jako skoro stejně, protože takovej mám prostě úhel pohledu na lidi. Ale můj internet, moje inboxy vypadají tak, že každý mi říká křestním jménem. Každý má moje jméno v hubě s drobnělinou, jo. Všichni mi říkají prostě Pájo. Jako neříkám, že mě to sere, ale říkám, jako, co je to za blbost, jo? Mě lidi pokládají otázky, na které nechtějí znát ani odpověď. Mě lidi píšou jenom tak jako z principu. Nic se vlastně neděje. Ty lidi ke mně nepřicházejí s žádnou myšlenkou. Já bych se dokázal přes internet domluvit s někým na nějaký spolupráci, ale nemám na to energii, když čtu ten inbox každý den a chodí tam prostě už 3 roky to samý. Tak já tam nebudu, já teda už naposledy jsem neměl fakt jako energii dávat do toho nějaký svůj názor, když mi někdo napsal o spolupráci. Což jako zase moje jako chyba, že jsem to neudělal, ale takhle já to prostě mám. A takhle by to měl každý, když ti lidi udělají jakoby nedobrovolně, to jako není. Já jsem neříkal lidem, co mi mají psát, ani jak mě mají oslovovat. Prostě jsem lidem svojí hudbou a tím, co dělám roky, jsem lidem prostě blízko, proto mají moje jméno, proto mi říkají prostě s drobnělinou a neberou mě vážně a nic ani neberou vážně. Jestli neberou v téhle zemi vážně mě, na úkor toho, co jsem udělal a jaký názory a jaký věci jsem lidem dal jakoby do hlavy, aby měli řešit a podle čeho, aby měli posuzovat jako situaci. Tak kurva jsem se zamotal do toho. No nevím, no, prostě nevím. Chovejte se líp. Takže celý bych tohle video zakončil tím, že děkuju, že jste se dokoukali a to, co je na mě nejdůležitější, je to, že já dělám obsah na internet. Já nechodím venku za lidma nebo za kamarádama a málo kdy jsem někomu dával do hlavy nějaký moudra. Jako řeknu OK. Jako, když jsem začínal s filozofií, tak jsem říkal lidem, co se mi na tom líbí a snažil jsem se na to namotávat nějaký lidi, aby jsem v tom nebyl sám, protože jsem byl dost o samotě v tu dobu. Takže s filozofií jsem lidi celkem sral jednu chvíli, ale já dělám internetový obsah, já nedělám mezi lidma, já na to nemám energii někoho k něčemu jakoby přemlouvat. Takže řeknu někoho za něco pochválím, řeknu, že jsem něco poslouchal a že je to dobrý, ale to je jediné, co já mezi lidma při osobním kontaktu vyvolávám. To, co je nejdůležitější, co já dělám, je internetový obsah, to, co dávám právě teď na internet a to, co jsem tam dal. Proto se snažím mít ty věci nějak pohromadě a pořád na tom pracuji. Jenom internet, to jsem já. Generuje to peníze, můžu si žít, jak chci, podle sebe. A hodně mladých lidí tak může žít, proto se snažím i tímhle videem, hlavně tímhle videem teda dát nějak prostě lidi dohromady, aby začali dělat ten content prostě spolu. Že teď vyjde třeba hudební klip, vycházejí a je to dobrý prostě rapový track a je tam celou dobu jako jenom ten rapper, jo, v tom videu. Přitom tam prostě můžeš mít jako, že ty vole, nevím, kamarády, vole, tanečníky, cokoliv. Prostě produkty, to už je píčovená, ale může tam mít prostě víc lidí. A je to zábava jakoby pro víc lidí. Takže tak, no, můžeme s tím tady prostě pohnout a čeština jakoby nemusí být whatever, víc lidí zapojit do arenu.